Jo, tohle je pro dobrovolníky, právě se nacházím na Nerovo videu, jsem tam i já, takže se na to můžete podívat, video budete i v popisku a pokud chcete, pokud máte dobré srdce a chcete udělat Nerovi radost, tak mu tam dejte 1000 lajků, zbývá mu tam 600, já si myslím, že to můžete zvládnout, uděláte tím radost mně i jemu, protože jemu docela umírá kanál, no, teda on už mu vlastně umřel ten kanál, no a myslím si, že mu tím uděláte velkou radost a určitě ho podpoříte, protože ho to teďka trošku demotivuje, jak má ten mrtvý kanál, takže jestli máš dobré srdce, jdi do popisku, klikni na odkaz a dej mu tam like. A myslím si, že už můžeme jít na video. Ale myslím to fakt vážně, podívejte se na to video, protože si myslím, že to stojí za to. Pustím tady ještě moji takovou oblíbenou část. A potom kámo tady bude z diamondu a půjdeme něco najít ještě. Ale hlavně ono jde o to, že potom jak bude všechno z diamantu, tak my budeme jako diamantoví čávové, ale zase nebudeme moc jako, že si natěžit třeba úplně tak dřevo, že jo? Tak a potom může k Eminem. Takže ono jde o to, aby jsme měli jako nějakou výzbroj prostě do začátku a pak prostě jak bude všechno z diamondu, tak už se asi nenatěžíme tak dřevo, že jo? Dej mi taky to slovo, ne? Wow. Neptejte se mě, kde to sakra jsem. Jsem ve vězení a připadám se, jako kdybych se vrátil úplně někam do roku 2018, protože podívejte se, jak to tady vypadá. Ta grafika... jak spadl. Ta grafika tady, smrdící záchod, OK, nevím, protože tady medvídek, růžová postel, wow, takhle určitě vypadá vězení. Kamo, hej, tam má někdo Hello Kitty obraz, ta velká kamera vypadá jak televize a on jde na záchod. Ne, nedělej to, tady máš díru a jdi. Jdem s ním, půjdeme s ním. Wow, hudba. Hele, můžu vzít helmu? Nemůžu. Máme dávat bacha, budu tady padat kameny. Jo. Proč? Jdem za ním, kde je? Stůj. Takže my teďka jako utíkáme z vězení. Ježiš, to je taková nostalgie, taký klasický obíčko, co jsem dřív točil. Pojď kámo, to zvládneš, já ti věřím. Jo. Uvidíme, jak si s tím poradí. Kde je? Kde je, sakra? Jeho to úplně vypálilo, ta toxická voda tady. A nebo jde úplně od začátku. Protože tady nejsou checkpointy, nebo... Koukejte, co si myslíte? Zvládne to? On udělal úplně tu stejnou chybu, jako ten týpek předtím. Hele, já to nenabejtím, budu tady schválně, jestli tam půjde znovu. Ne. On spadl. Pojď sem, pojď, neboj se. Sakra. On už na to přišel. Tenhle ten to zvládne. A co tam ten? Bude taky tak dobrý? Tři kokos, docela skokan. Ježíš Maria, je mi ho líto, ale jdeme dál. Nebudeme tady zdržovat. Wow, čus. Jo, to je docela stříká, ty kráso. To je prout, tohle to. Je. Ne! Ježíš, já jsem vážně umřel. Hamba mi. Ježíš Maria. To vážně jsem takhle umřel. Rychle. What? Po druhý. Tak to ne. Tak to si nenechám líbit tohle. Pozor. Ježíš, já se jim směju, ale umřel jsem tady taky, jak blázínek. Máme čekat, OK. Tak jo. Kámo, musíme počkat, až přijede tady nějaký vor asi. Ta voda vypadá hodně ústě. Pojď. Nice. Jedem společně. To vypadá jak žvejkačka. Bacha. Doufám, že tady bude všechno v pohodě. Jak se nahnul? Dobrý, jsme tu. Jdem pryč. Jo, lezu, jo, to vypadá divně tohle. Tak jo. Oh, máme táhnout tenhle ten box. Aby jsme se dostali do ventilace, ale nesmíme se nechat chytit tady tím světlem. Táhni. Tak jo, nice. A jdeme na to. Tady máte normálně tutoriál. V těch obrázcích, vidíte to? Táhnout, tak. Oh, ono to zmizelo. Počkat, kámo, stůj. Děkuju. Děkuju velice pěkně. Počkej, co? Co tady dělám? Kolu. Dostaneme kolu. Halo, tady je kola. Dej mi kolu. A teď budeme rychlejší, prej. Už jsem rychlejší, dobrý. Hop. Máme to. Aha, sem ne. Tady musíme. Bacha, střílí tady poldové. Tak jo, dávám si pozor. Nikdo mě nesejme. Co tam sekl? Dobrý. To je strašná nostalgie, tady ty obíčka. Úplně mi to baví. Tak. Nevím jak vás, ale můžete mi dát vědět tím, že dáte like. Hele, tady zase kolu si vezmem.
Napiju se. Co mám dělat tady? No nic, jdem. Můžu si zahrát tady? Ne? No! Asi se nesmím dotýkat vězňů. Tak jo. Půjdeme radši dál. Co tady? Wow. Jdem tady za nějakou holkou. Ona našla klíč. Tady je policista. Co to má sakra s nohama? No, druhý policista tady spí. A tady je ten klíč. Tak jo, máme klíč. Otevřeme a jdeme dál. What? Slyšel jsi to? Byla nějaká party? Co? Nemůžu sebrat zbraň. Ale tady jsou ty ptačí hovna. A musíme skákat. Protože to tady klouže. Ne! Hop, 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 hop. Aha, já jsem to spamoval a ono to stačí mačka takhle jednoduše. A dobrý, máme to. A, jdeme zabijet ta pára? Ne, dobrý. Počkat, kudy mám jít? Tudy nebo? Asi se máme trefit tady. Ale teď kudy? Asi tady. Jo, máme to. Máme správnou díru. To jsou sprchy. A my nesmíme do té vody? Hádám. Počkat, skočíme tady. A projdeme to. Hej kámo, jsme tady seklí. Co budeme dělat? Mohl bys třeba zhubnout. Nebo, nevím, plazit se? Takhle to asi nezvládnem, hele. Co to zkusit prostě proskočit? Aha, tak ne. My to vážně musíme projít tudy? Počkat, on přišel na nějaký způsob. To jste neviděli? Jak to udělal? Wow, počkat, tak, vysaď mě, hej, holka, vysaď mě, tak ne, tyvo, jak to zvládnout tady, jak to sakra mám udělat, já jsem to mám v nesnázích, v tady tom obíčku, já nevím, co mám dělat, ale fakt jediná cesta je, jak jít i tudy, ne, ne, já jsem to nějak prošel, ale nevím jak, what, wow, máme to, okej, okay. Co tady? Ano, co tady zasekl ten týpek? Hop! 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 Co tady? Hop! Dobrý, máme to! Tak kamera zase velká jak televize. Musíme jít asi přes záchody. Jo! A teď do jakého záchodu máme jít? Tenhle smrdí, tak co tenhle? Ne? Tady je díra. Skoč tam! Já tam nemůžu! Počkat? A jsme tu. Ty kráso. Ale baví mě to. Na to, že to vypadá, jak kdyby to bylo prostě strašně starý obíčko. Tak musím říct, že je to nice. Jo, jo, jsem venku. Co teď? My máme najít auto u vězení. Tamhle je policista. A nebo můžu jít přes ten most? Prostě ne. Co je na tom tak těžkýho? Bude po mě střílet ten policista? Já si myslím, že ne. To je v pohodě. Tady jako budou někde auta, jo. Jako jedno auto je tamhle. Ale co tady? Tady je určitě respawn. Dobrý, máme auto. A můžeme jet. Počkat. Jasné. Chápu. Tak jo, jedem. Asi ne. Tak počkat. Přes moc to nepůjde. Já jsem si říkal, proč tam je ten strážník. No nic. Tak to bude přes skokánek. Můžu nějak jakože... Tak. A jedem. Prosím, může to auto fungovat? Hej. Tak teď, dobrý. Jedem. Ne, tam ne. Ty krásu, to je rychlý auto. Šiši. Tak. Do prčice se potřebuji nějak rozjet. Tak tady. Dobře, a teď. Jedem. To jste neviděli. Neříkejte mi, že já to nezvládnu. Já to musím zvládnout. To ne. Hele, on mě dohnal už tenhle ten týpek. Chápete to? Mě zajímá, co udělá. Budeme na něj koukat. On se to otevřel. Já si taky teďka respawnu auto. Tak. Zajímá mě, kam on pojede. Nestrkej mě. Já to chci vidět, jak on bude řídit. Hele, pojede přes ten most nebo ne? Ne, to je dobrý. Tak počkej, tak to já jdu taky, ale. Máme to. On umřel. Sorry kámo, vidíme se někdy příště. Čau.
Počkat. Tak dojedem to, že jo. To je nějaký kuchař. Co dělá kuchař? Bez ruky. Zajímavý. A tady jsou baráky a to je asi konec tady, nejspíš. To mi spavne auto? Speed. Mám speed, juhu. Počkat, dáme si tady poslední nějakou skluzávku třeba. Počkat, proč bych jel mimo mapu? Wow. Tak jo lidi, tohle to už bude všechno, jo, jsme nějak blízko. Každopádně, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, můžete dát follow na Instagram, který se jmenuje Ridderko. A tohle to bude vážně všechno, mějte se krásně u dalšího videa, čus.